Dnes vám ukážu elixír mládí, který používala už Kleopatra a já se ho nemohu nabažit ve formě, jaká ještě nikde byla k dispozici, v této luxusní omlazující tyčince. Ukážu vám vědecky přelomovou inovaci. Prostě jednu z věcí, kterou u nás doma mít musíme. Moje jméno je Pavla Rozínková, jsem lékařka, miluji esenciální olej, jsem expert na longevity a pravidelně s vámi sdílím své tipy a zkušenosti. A jestli chcete vždy dostávat přelomové novinky ze světa esenciálních olejů, zvažte odebírání mého kanálu. Tlačítko najdete tady dole pod videem. A když vydržíte do konce, tak vám prozradím tajný odkaz, na kterém najdete můj rychlokurs, který z vás udělá domácího experta na používání esenciálních olejů. Kouzlo doTERRA Frankincense Stick neboli tyčinky spočívá v originální patentované receptuře, kombinaci esenciálních olejů, kde první housle hraje naše milované kadidlo v celé své kráse a schopnosti zpomalovat stárnutí. A druhou velmi exkluzivní složkou je Niowood, tajemný esenciální olej z Havaje. Já miluju tu praktičnost, jednoduše vyroluji, aplikuji, žádná mastnota, jen příjemný pocit a benefity, které si prostě nechcete nechat ujít. Já sama ji používám na 1000 způsobů. Mých 5 nejoblíbenějších vám řeknu ke konci. Ale teď pojďme k jednotlivým složkám. Frankincense, neboli kadidlo, je právě nazýváno králem esenciálních olejů. Jeho blahodárné účinky na zdraví a omlazující schopnosti jsou známy už od starověku. My dnes na základě klinických studií můžeme potvrdit, že kadidlo má schopnost regenerovat naše buňky na úrovni DNA a omlazovat. Já nevynechám, abych kadidlo denně používala vnitřně na podporu imunity, na redukci zánětů v těle, zpomalení stárnutí a taky jako prevenci civilizačních onemocnění. Ale hlavně si ho každý den přidávám do své péče o pleť. Kapku 2 do krému a vždy namažu. Když dojde na bolesti, čehokoliv, vždy sahám po kadidle. A tak to bych tady ještě mohla pokračovat jednu věc za druhou. Tento zázrak je hlavní složkou úžasné kadidlo tyčinky. Další složka je esenciální olej z Niowood. Niowood obsahuje unikátní složky a jednou z nich je bisabolol, kterého je v Niowood 60%. Bisabolol je sklidňující a protizánětlivá složka, například obsažená i v heřmánku, která v kosmetice zmírňuje podráždění a začervenání, podporuje regeneraci pleti a hojí poškozenou pokožku, zejména u citlivé a suché pleti. Působí také jako antioxidant a má schopnost zvyšovat propustnost pleti a tím zlepšuje vstřebávání dalších aktivních látek, čímž pleť zjemňuje, vyhlazuje a prostě omlazuje. Moje nejoblíbenější způsoby použití. Aplikujte lokálně pro regeneraci pleti. Použijte spolu s doTERRA Serenity tyčinkou pro hlubší a regenerační spánek, anebo během dne, když jste prostě na nervy. Aplikujte na svaly a klouby pro zmírnění bolesti. Dávejte na pleť pro sklidnění podrážděné pleti, natřete pod doTERRA Deep Blue Stick pro větší efekt proti bolestem, aplikujte na pleť před hydratačním krémem pro redukci vrásek, použijte pro vyživení suché pleti, aplikujte na kůžičku nechtů pro vyživení a zjemnění. Přidejte kapku kopajby na tyčinku a využijte ještě silnější účinky proti bolestem, ale také na regeneraci pleti. Aplikujte na pleť po slunění nebo na suchou pleť a pak použijte doTERRA obnovující pleťový sprej. Sklidňuje totiž podrážděním, vyživuje, vyhlazuje, podporuje svěží a mladistvý vzhled, navíc projasňuje a taky redukuje pigmentové skvrny. Asi tušíte, že se tyčinka stala mým pomocníkem na dennodenní bázi, ale i takové to jenom natřít si a přivonět. Ale co kdybych vám řekla, že můžete mít z kadidla ještě mnohem více? V našem dalším videu totiž se dozvíte o přelomové novince Frankincense kapslích, které obsahují i kyselinu boswellovou v unikátní, vysoce vstřebatelné podobě, která zvyšuje účinek i esenciálního oleje kadidla, i samotné boswellové kyseliny, která je vědecky uznávanou sloučeninou snižující záněty, bolesti a další následky našeho civilizovaného života. Teď koukněte na můj minikurs, kde rychle a přehledně získáte důležité základy o tom, jak esenciální oleje používat. Link na ní najdete dole v popisu tohoto videa. A jestli jste se dnes něco nového nebo zajímavého naučili, sdílejte nás, odebírejte, aby vám už nikdy neuniklo nic nového.
Děkuju a těším se příště.